Je duben a přináším vám nejnovější informace z realitního a hypotečního trhu. Česká národní banka opět zvýšila úrokové sazby. V minulém roce bylo možné dosáhnout na 2% úrok. Od tohoto měsíce se nedostaneme pod 4,5%. Navíc se znovu aktivovaly parametry DTI a DSTI. Nejvíce nám s kartami zamíchaly zmíněné parametry a věk žadatele. Zvýhodněná skupina jsou lidé do 36 let a horší podmínky dostanou ti, kteří již oslavili 36. narozeniny. Bohužel již spadám do druhé skupiny a tak se na mém příkladu půjdeme podívat, co to pro mě znamená. S čistými příjmy 60 000 korun nesmí podle ukazatele DTI můj celkový dluh činit více než 6 120 000 korun. A podle limitu DSTI nesmí měsíční splátky všech úvěrů překročit 27 000. Při zájmu o nemovitost v hodnotě 6 milionů musí mít našetřeno 1,2 milionu korun. Jak to zahýbá s realitním trhem? Pojďme se podívat na základní parametry. Odhaduje se, že z trhu zmizí 15 až 30% žadatelů o hypotéku, protože na ní zkrátka nedosáhnou. Staví se pořád stejně pomalu a málo. Republika není nafukovací balón a pozemku logicky nepřibývá. Díky ukrajinské krizi je dražší materiál, energie, potažmo i práce. Lidé stále více zvažují, jak ochránit své peníze před inflací, a protože jsou Češi konzervativní, věří si hlavně. Proto stále investují do nemovitosti. Z toho můžeme usuzovat, že letos ceny dolů nepůjdou. Nečekejme ale raketový růst jako v minulých letech, ale levněji nebude. Na trhu bude méně zájemců a doba prodeje se prodlouží. Ceny nemovitostí budou korelovat s mírným růstem mest. Zkrátka budou dražší úvěry a dražší nemovitosti. Pokud jste v situaci, že uvažujete o prodeji či koupi, klidně mi zavolejte. Můžete váš záměr zkonzultovat, poradit se nebo ujistit ve vašem jednání. Tak se zatím mějte a brzy na viděnou.